7 nádherných dní. Tak si rok za rokem stále ke kráse tíhne. Čím asi změříš čas, co je v ní? Zda v ránech, či v nocích, či v bednech, či v šálcích kávy, či v bílých, či v hádkách tom, o čem sníš. Rok má 52,5 krásnýho týdne. Čím, řekni mi, čím ten rok odměříš. A co tak? Oh